Ahoj, děti, podíváme se na stranu 28, prohlédneme si úvodní žlutý rámeček. Co zde vidíme? Vidíme zde písemné sčítání, písemné odčítání a vidím zde, že se zde přičítají celé stovky a také odčítají celé stovky. No, těžce to nevypadá, složitě také ne, ale stejně se podíváme a ještě si to vysvětlíme tady na tom videu. Takže příklad 487 plus. 300, jednotky, desítky a stovky pěkně pod sebou. Začínáme jak od jednotek ze zadu a ze spoda nahoru 0 plus 7 rovná se 7. Napíšeme sedmičku pěkně do sloupečku. Sečteme desítky. Zase ze spoda nahoru 0 plus 8 rovná se 8. Napíšeme osmičku a taky pěkně do sloupečku pod desítky. No a končíme stovkami, sečteme stovky, ze spoda nahoru 3 plus 4 rovná se 7, napíšeme sedmičku a máme vypočítaný příklad 487 plus 300 rovná se 787. Tak, to byla asi ukázka na sčítání. Nyní ukázka na odčítání. Příklad 836 minus 400. Zase pěkně sloupečky, jednotky, desítky, stovky. Začneme znovu odzadu ze spoda nahoru. Tentokrát říkáme, a kolik je 0, a kolik je 6 a 6. Napíšeme šestku pěkně do sloupečku pod jednotky. Pokračujeme desítkami. Odečteme desítky nula, a kolik je 3 a 3. Trojku napíšeme pěkně do sloupečku pod desítky. No a závěr odečteme stovky, čtyři a kolik je osm a čtyři. Napíšeme výsledek pěkně pod stovky a máme výsledek příkladu. 836 minus 400 rovná se 436. Tak, závěrečné shrnutí nám tady. Tak, a máme to. No, a my si to půjdeme nejdříve vyzkoušet tady na ty mušličky. Tak si otevřeme mušličku na sčítání a jak to tam bylo od jednotek ze spoda nahoru. Na sčítání 0 plus 2 rovná se 2 svítí zeleně, počítám dobře, 0 plus 4 rovná se 4, výborně, 2 plus 7 rovná se 9. Tak, to byla ukázka mušličky na sčítání, teď si otevřu mušličku na odčítání, ze spoda nahoru, ale říkám, a kolik je 0, a kolik je 3 a 3, svítí zeleně, 0 a kolik je 7 a 7, 3 a kolik je 8 a 5. Výborně, takže tady jsme to zvládli, myslím, že jsme připraveni do prvního cvičení, přečteme si zadání. Vypočítejte a proveďte zkoušku správnosti na ní, abych nezapomněl. Tak, ukázka z části A, je to na sčítání, jedeme na to 0 a 7, nebo 0 plus 7, tak to tam musím říct, rovná se 7, 0 plus 6 rovná se 6, 3 plus 3 rovná se 6. Teďka ta zkouška ze spoda nahoru na odčítat. 667 minus 300, vezmeme si pravítko, potrhneme pěkně příklad a počítáme očítání to je a kolik je ze spoda nahoru. 0 a kolik je 7 a 7, 0 a kolik je 6 a 6, 3 a kolik je 6 a 3. 367, 367, výsledek s tímto číslem je schodný, takže tady jsme určitě dobře počítali. Tak a ještě ukázka na očítání. To jsme si připomněli tady, takže jedeme hned 0 a kolik je 7 a 7, 0 a kolik je 8 a 8, 3 a kolik je 9 a 6. Tak a teďka ta zkouška zase k odčítání, sčítání ze spoda nahoru 687 plus 300. Vezmeme si to pravítko, podtrhneme, to dělejte podle pravítka i v sešitě, Plus je to sčítání 0 plus 7 rovná se 7, 0 plus 8 rovná se 8, 3 plus 6 rovná se 9. Toto číslo je shodné s tímto, takže jsme tady stoprocentně dobře počítali. Ano, je to tak, i kontrola vyšla. Já si myslím, že tyto příklady nejsou tak těžké a že tyto ukázky úplně stačily.